V Rajnochovicích spojili hned několik akcí dohromady. Druhou srpnovou sobotu si zde dali dostaveníčko milovníci pohybu, a to v rámci Hostýnské osmy. Tu zahájili netradičně, a to svatbou, v rámci ní si účastníci společně zatančili. Poté už se uskutečnil hromadný start a sportovci se vrhli vstříc běžeckým zážitkům. V tento den nepřišly zkrátka ani děti, které si již po páté užili akci plnou zábavných úkolů, a to pohádkový les. Každý rok se trasuje v okolí Hostýnských vrchů, tady v nejbližším okolí Rajnochovic, cca 8 až 10 kilometrová trasa, a děti vlastně chodí a mají tam různé pohádkové postavičky, plní úkoly a na závěr dostanou medaili, diplom a drobné občerstvení. Organizátoři se snaží, aby na pohádkovou cestu mohli vyrazit také rodiče s kočárky a nejmenšími dětmi. Vzhledem k tomu, že to tady je hodně prokácené, tak ty trasy se nedají moc obnovovat, jo? Takže opravdu dělám trasy hlavně i pro kočárky, aby tam mohly i opravdu ty nejmenší děti, takže se snažím, aby to bylo tady někde lesem, v okolí, aby to nebylo moc na sluníčku, aby ty děti prostě si to opravdu i užili, aby to nebylo moc dlouhé. Stanoviště byla opravdu rozmanitá. Nechyběl zde chrabrý indián, krásná popelka, ale také nezbedný čert. Takže vlastně děti tady mají, vlastně přecházejí jak kdyby přes Bystřinu nebo přes vlastně vodopady, potom vlastně si zkouší rozseknutí vlastně klády na půl, no a potom vlastně hod kládou do dálky, takže vlastně takým způsobem, aby trošku děti věděli, co se museli učit, protože vlastně ten hod, jo, nebo přechod po lanách a tak dále, nebo po provazech a podobně, tak vlastně tady toto bylo, jo, součástí, a ty děcka, jako i ti indiáni, tak vlastně rozseknout něco, tak se vlastně museli taky učit. Že? Jezinka. Děti tady prolízají síť, musí pohladit jelena a musí zachránit smolíčka pacholíčka, kterýho už já jsem si inteligentně dala do pytla. Dělají to slalom, dělají s žičkou a balonkem, míčkem menším. Na tohle stanovišti jsem popelka a děti mají za úkol rozlišit stromy nebo ovoce. Mám to rozdělené podle věkové skupiny, tak aby to děti zvládly. Já jsem čaroděj a tady na tomto úkole hledají děti v krabičce bonbony mezi mechem. Jsem pirát bezrukáč, na tomto stanovišti se děcka snaží házet šišky do terčů. Je to rozdělené na dvě věkové kategorie a první háže 5 šišek, což jsou ty menší, a ta druhá háže 3 šišky, což jsou tím starší. Já jsem Šipková Růženka a děti tady mají poznávat zvířátka a stopy zvířátek. My jsme Miška a Miky a tady mají za úkol hledat mašličky. Děti se do plnění pustili s vervou sobě vlastní a sbírali nejen potřebné body, ale také nezapomenutelné zážitky. Akce se už osvědčila a letos pořadatelé zaznamenali rekordní účast. Letos zatím bylo asi nejvíc dětí, bylo jich 140. Přihlášených dětí. Přihlašují se většinou na internetu, ale samozřejmě neodmítne nikoho, kdo přijde i vlastně během registrace, že to nestihl, nebo že to neví, nebo že by se chtěl třeba přidat. Jo? Takže já si myslím, že děti jsou spokojené a zatím kladné odezvy. Všechny úkoly se mi povedly splnit. No, u popelky byla přírodověda, což mi vadilo trochu, protože já přírodovědu moc neumím. Mně se tady nejvíc líbilo taky ti piráti. Já jsem měla lžičku a na to jsem přenášela pingpongový míček. Jo, dobrý. Ten indián byl dobrý. Po splnění všech náležitostí už si děti mohly užít doprovodný program v podobě skákacího hradu, střelby z luku, společného bubnování a dalších lákadel. Z Rajnochovic Markéta Plačková.